Čauka, lulusáci a lulusačky, ano, jsem to já, Maruška Lulusilka, jsem tady zpátky, tady to je takové úvodní videjko, šmankotos mendozos a i tak rajta plechytají, ano, ano, po těch letech jsem se opravdu vrátila zpátky na YouTube, pár let jsem streamovala na Twitchi, potom jsem začala streamovat na TikToku, takže nebojte aktivní, jsem tak nějak šmankotos mendozos pořád a tak dále, pana krále. Pamatujete si na ten akvapark, který byl natáčený v roce 2013, nebo koloběžku, anebo pane bože, jsou to legendární videjka, já do dneška nechňápu, že jsou pořád tak populární, šmankotos mendozos, pořád je vyhledáváte, moc si toho vážím, děkuju moc. Vy, co mě znáte od začátku, od toho roku 2012, co jsem poprvé založila svůj bývalý YouTube kanál Lulusilka, kde jsem měla 20 000 odběratel, tak víte, že jsem se pořád nezměnila, že jsem pořád sama sebou taková střeštěná, bláznivá Lulusilka, hlavně jsem jiná než ostatní a nestydím se za to, jsem sama sebou a to je důležitý, ráda lidem rozdávám úsměvy na tvářích, dobrou náladičku, pohodičku a hlavně chci lidem ukázat to, že i když je člověk silnej, i když má skromný život, že může být veselý, že se může ze života radovat a tím vším, co jsem si prošla, to už jsem hodila za hlavu. Minulost je minulost, za tu jsem se vám už 150krát minimálně omluvila a do minulosti se vracet nechci, to nechcete ani vy, že ano, přátelé, já žiju přítomností, žiju okamžikem, žiju z minuty na minutu, na to, co bylo, už nekoukám, důležitý je, co je teď a co nám tento čas přináší. Chtěla bych vám tady na YouTube nahrát postupně všechny shorty z TikToku, chtěla bych sem postupně zase dávat vlogísky, chtěla bych tady časem streamovat, uvidíme, jak mi to půjde, teprve se to učím, po těch letech jsem to už zapomněla, šmankotos mendozos, takže tohle je takovej úvodíček. Můžete mě sledovat na mém TikToku, kde zatím pořád ještě streamuju aktivně, můžete mě sledovat na mém Instagramu, kde dávám různé obrázky z alb a tak dále, pana krále. Pořád jsem ta Lulusilka, pořád jsem sama sebou, pořád jsem stejná a měnit se nebudu. Jsem tady hlavně pro vás a proto, abych vám vykouzlila úsměvy na tvářích, dobrou náladu, pohodu. Jako další videjko doufám už vyjdou ty odpovědi na vaše otázky. Na TikToku jste mi napsali celkem nějakých 80 otázek, takže se pokusím vám to nahrát. Vyjde to tento týden, hlavně ty shorty sem budu teďka házet, hlavně ty shorty, doufám, že mě rádi vidíte, doufám, že jste rádi, že jsem se konečně dokopala k tomu a že jsem se konečně vrátila semka zpátky na YouTube. Tady to je můj jediný a pravý kanál na YouTube, jiný kanál jsem nikdy neměla, ano, měla jsem tu Lulusilu, ale tu jsem smazala a tady ten kanál mám od roku 2018 a jiný kanál nemám, ani ho mít nebudu, tohle je jediný a pravý můj kanál tady na YouTube, šmankotos mendozos a i tak rajta plechytají, ostatní kanály, které lidi na mě tvoří, jsou fejky, takže jenom abyste to věděli. Já doufám, že jste rádi, že jsem se vrátila, že mě třeba někdo z vás rád vidí, chci vám dál vykouzlovat radost a úsměvy na tvářích, to je můj účel a to je moje energie, inspirace a tak dále, pana krále. Takže jo, mějte se krásně, skládejte básně, užívejte pohodičku, dobrou náladičku, tady to bylo takové úvodní videjko a tak dále, pana krále. Takže čauka lulusáci, čauky mňauky hauky.